Začínají klasické odvážné palce. Ahoj Ivčo, ahoj Honzo. Ahoj. S Františkem se uvidíme za malou chvíli, protože ten teďko řeší důležitý životní krok, tak uvidíme, jak to s ním dopadne. On se určitě pochlubí na svém blogu. Nicméně pojďme začít, protože Honza, i když se to nezdá, tak prostě i filmoví novináři mají opravdu teďko napilno, takže on má opravdu dneska hrozně napilno, takže začne a pak se odpojí. A mohl by začít tedy tím, na co se čekalo v určité komunitě lidí poměrně hodně dlouho, a to je revidovaná verze Ligy spravedlnosti Zackem Snyderem. To, co vlastně se vyčítalo Lize spravedlnosti před těmi lety, když přišla, když byl vlastně odejít v průběhu natáčení Zack Snyder a převzal to Josh Whedon, tak se snad mělo napravit právě Zackem Snyderem, který udělal svůj cut, ale nejenom, že udělal svůj cut, ale ještě k tomu dostal spoustu peněz na to, aby mohl ještě některé věci dotočit. Honzo. Je to tak. Je třeba asi říct na začátek, že teda za mě je ten původní film fakt jako strašný. Je to fakt jeden, podle mě, z nejhorších komiksových filmů. Z něhož prostě úplně čiší taková ta nekomfortnost těch všech zúčastněných, který vůbec neví, co si v tom rozklíženém prostě bordelu počít. Bez scén, které jsou jako na sebe nahrubo naskládaný, bez jakýkoliv prostě gradace, logiky, obsahu. A je taky třeba říct, že ten nový film je lepší, ten nový cut je lepší, ale fakt jen o trochu. Jako každá z těch postav, každý z těch členů té ligy, tam má trošku rozšířený background, trošku rozšířený pozadí, akce je delší a vlastně ty scény jsou trošku jako jinak přeskupeny, to jako vidět trochu, ale jinak z toho jako moc těch rozdílů jako necítíte. Ten tón toho filmu prostě není výrazně jiný. Jako ta story o té ochraně těch motherboxů a skládání týmu zároveň je prostě pořád stejně banální a ty dialogy jsou prostě pořád stejně jako stupidní. Jediný co, tak možná ty skoky mezi těma prostředíma a mezi těma postavama nejsou tak násilný, je to jako rozdělení do kapitol a dává to trošku větší smysl. Přemýšlím, jak bych to ještě dál jako bych charakterizoval. Je vtipně, jak se tam neustále řeší otcovství. Cyborg, prostě Flash i Aquaman mají neustále daddy issues, takže se prostě non-stop mluví o tom, že někdo je na někoho pyšný nebo není na někoho pyšný. A je tam to jako strašně moc. A pokud se tam tyhle ty postavy prostě nerochní v těch rodinných vazbách, tak neustále prostě procesně a provozně upozorňují diváka, co se zrovna jako děje. Že prostě se neustále opakuje to, že se prostě musí zabránit Steppenwolfovi, aby všechny ty motherboxy jako schrastil a zničil svět. Je to tam taky prostě pořád. A stejně jako v tom původním katu, tak moc nefunguje ten zvrat s tím Supermanem, který prostě nedává smysl ani v tomhle tom katu. Je tam zase ta hrozná bitka prostě na parkovišti. A opět se to odehrává jako ve světě, který je tak podivně jako vylidněný a prostě nefunguje v něm moc nějaká jako časová prostorová kontinuita. Ale musím říct, že třeba jako ta akce mi přišla celkem fajn. Možná jako proto, že jsem vytěsnil ten původní kat. A hlavně teda na tom chci ocenit jako jednu věc, že jako přesto všechno ten Snyder má fakt jako cit pro takový mohutný, temný obrazy toho světa, ve kterém se to vlastně jako odehrává. Jasně, prostě jako v Marvelovkách máte mluvící strom, ale prostě i když se třeba podíváte na ten aktuální seriál Falcon and the Winter Soldier, tak to prostě všechny ty Marvelovky vypadají jako stejně, pořád se tak jako přibližujou v uvozovkách k nějaký jako realitě, ale jako tady ten vizuál fakt poznáte na první pohled. Je to prostě, jak jsem říkal, to jsou taky mohutný obrazy. Je to těsně komiksový a ten styl, ten krok vlastně jako hrozně cením. Je to fajn. A no, já si myslím, že je to jako přesto všechno, přesto, že to jako není moc dobrý, tak je to pořád jako úspěch, lidi o tom strašně mluví. Lidem se to, myslím, tuším, jako líbí, jako že to je prostě nějaká DC věc, na kterou se prostě která není tak hejtovaná, na kterou se jako nesype takový hejt. Tak takže už se začínají, já to dám.
Promiň, jenom ono to, ono už se to, začalo se to po tom strašlivém začátku DC Universe, se to začalo lepšit a Aquaman taky nebyl tak úplně hejtovaný a první Wonder Woman vlastně také do určité míry byla mnohými přijímaná, takže teď máš třetí film, což není vlastně špatný výsledek nakonec. Jasně, jasně, ale jako všechny ty, nebo ty filmy jako Batman vs. Superman a ta původní Liga spravedlnosti, to prostě bylo strašně jako vlastně nenáviděný a doteď si to lidi dělají jako legraci. No, takže já vlastně tomuhle jako katu musím dát jako palec dolů, ale fakt jako velmi, velmi jako uznalej palec dolů, že to vlastně jako je v nějakých svých aspektech jako sympatický film. To mi připomíná takové ty jako pracovní pohovory, kdy to celé probíhá vlastně relativně v pořádku. Ten žadatel vypadá, že vlastně to místo dostane a na konci řekne, no jste skvělý, ale nezlobte se, vezmeme někoho jiného. Jako myslím, že to definoval jako přesně, no. Je to tak, no, tak možná příště, no, ale asi žádný příště už nebude, protože podle nějakých posledních zpráv se vlastně nemá už pokračovat v té jako Snyderově linii. Tak asi už jeho pohled na DC Universe jako neuvidíme, no. Honzo, díky. Tvůj palec dolů už prostě zůstane v rekordech, abych nepoužíval to divné slovo, které se občas v této souvislosti používá. Tak jo, užij si den. Díky. Mějte se, ahoj. No a teď i včera bude pokračovat Ligou spravedlnosti, což teda takhle, ještě řekneme, že Franta přidá svůj pohled příští týden, ale i včera, pokud já vím tak dopředu, tak tvůj palec taky nebude směřovat zrovna do výšin. Vůbec, to bude až ten Frantův, co jsem koukala na jeho hodnocení na jeho blogu, ale já musím říct, že si za prvý se jako po tomhle filmu vůbec mi nevadí, že ta Liga spravedlnosti podle Snydera už nebude pokračovat, protože si myslím, že ten film, po kterém se třeba mohlo jako 4 roky špitat, že to je nějaký prostě masterpiece, který nevznikl kvůli studiu a prostě rodinný tragédie u Snyderu, tak že teďka, jako když to teda udělal a tvrdí, že takhle to je, jak to chtěl udělat, tak my můžeme říct, že prostě fakt jakoby to není masterpiece a že i kdyby to šla ta jeho verze a musela být na 2 filmy, protože 4 hodiny prostě v kyně se utáhnout nedá, i my jsme se na to podívali prostě na dvou večerech, což je výhoda toho, že na HBO se to můžete rozdělit prostě podle těch kapitol, jak chcete. Tak prostě ten film je prostě fakt jako podprůměrný a myslím, že se s tím ani nic moc udělat nedalo, protože tam prostě absolutně nefungujou ty postavy, hlavně jako Batman a Wonder Woman, který jsou fakt jako toporně zahraný, ty dialogy jsou špatně napsaný, jsou strašně jako banální a hrozně takový jako tezovitý. A pak jako tam celou tu velkou lepo se snaží zase jako nahánět tím, že tam nebudou neustále zpomalený záběry a prostě dynamická jako monumentální hudba. Ale to prostě nefunguje fakt na jako 4 hodiny, takže jako ano, je to lepší film než Liga spravedlnosti, protože tam prostě máme víc těch backstory třeba u Cyborga a je tam jako víc nějak vysvětlovaných těch věcí, ale prostě zase ten záporák je pořád naprosto prostě digitálně generický, vůbec jako si ho nepamatuješ. A zase jako to, že zachraňují svět, prostě vůbec tam není ta jako ta epičná tragičnost, jako byla v těch posledních 2 Avengers. Infinity War a v Endgame. A myslím si, že vlastně jakoby ten návrat Ligy spravedlnosti je ještě jako o to horší, že za ty 4 roky prostě právě tyhle ty 2 Avengery jako byly v kinech a zase si myslím, že ta laťka na tyhle ty jako dystopický komiksový akce jako stoupla. Takže já jsem byla hrozně překvapená, když jsem teda koukala na nějaký svý hodnocení starý Ligy spravedlnosti, že jsem tomu dávala docela jako pravděpodobně i v palcích palec nahoru. Protože se to samozřejmě v hlavě po těch 4 letech pamatuju jako prostě fakt jako pitomej film. A tohle mi připomnělo, že tohle byl pitomej film a prostě, že DC fakt jako by potřebovala úplně od znova fakt jako začít s nějakým novým konceptem. A navíc po druhým jako Wonder Woman, já ještě víc jako mám alergii na Wonder Woman, takže prostě pro mě všechno jenom ta Liga spravedlnosti jako oživila, že za ty 4 roky jsem tu ten DC Universe jako pro mě ještě víc jako klesnul než s tou původní, takže já dávám palec dolů. Je to fakt prostě pro fanoušky, kteří se teďka chtějí porovnávat ty verze, protože nemají co jiného dělat, žádný blockbuster nejsou. A myslím si, že kdyby to šlo prostě normálně, tak fakt kolem toho takovýhle halo není a to je hlavně kvůli tomu, že prostě fakt nic není teďka.
takže aspoň nějaký jako komiksový blockbuster, který prostě fakt celkem, celkem takový jako symptomatický, že v téhle době prostě jsou všichni nadšení, že aspoň nějaký komiksový blockbuster a je to prostě v podstatě tři roky starý film. Takže palec dolů. Palec dolů Zack Snyder a jeho verze Ligy spravedlnosti a jsem zvědavý, když budeš teď pokračovat ve svých výletech do filmů nominovaných na Oscara, tak jak tam dopadnou palce? Protože minulý týden si byla trošku kritická, tak jak to je třeba s filmem Minari? Ale jako já jsem byla kritická, ale pořád si myslím, že Nadějná mladá žena je fakt jako zajímavý film a prostě jsem ráda, že vzniknu. Ještě já bych vlastně doplnila k těm super hrdinským filmům, že jsem nikdy neviděla ty Spider-many, protože ty vždycky chodili do kin, když byly Vary. Ano. A tak jsem se aspoň doplnila teda druhýho toho Spider-mana, ten, který cestuje, taky ten Spider-manův Eurotrip s Tomem Hollandem. A prostě jako i tohle je tady taková ta jedna normálně jako Marvelovka, ale taková jako klasická, ale podle mě prostě Záporák mnohem lepší než v Lize spravedlnosti. Je to prostě zábavnější, zatímco ta Liga spravedlnosti fakt jako tam trošku hláškuje a zároveň chce být strašně temná a jako nenajde si prostě tu atmosféru. Takže ten Spider-Man prostě mě mnohem víc jako uspokojuje, bylo to teda už trošku moc dlouhý, ale prostě jako pohoda, dám to palec nahoru, je to prostě podle mě jako fajn film. Ale no, takže... promiň, že tě do toho skočím, ale ono to je taky trošku, rozlišujeme trošku úplně jiný druh komiksu. Ten Spider-Man sám o sobě je velmi lehký, je vlastně jeden z těch nejvtipnějších, je postavený na takové jako mnohem zábavnější formě. Ona celá ta Liga spravedlnosti vlastně je taková, jako jak asi zřejmě má být, prostě má být temná, má být vlastně do určité míry patetická, má být tezoidní. A to proti vlastně jako Spider-Manovi, který opravdu řeší své teenagerské problémy, tak to se s tím asi úplně nemůže rovnat. Jasně, ale pořád můžeš se Ligu spravedlnosti srovnávat podle mě s Avengers Endgame a Infinity War, i když to je jako zakončení, zatímco Liga spravedlnosti měla nějaký začátek a tam prostě to je fakt někde jinde. A pořád ta Liga spravedlnosti tam má prostě Flashe a Aquamana, který tam má jako dělat hlášky. Což prostě jako nefunguje a pořád si myslím, že Záporák u Spider-mana Daleko od domova, prostě si ho budu víc pamatovat, než Záporáci, který prostě jsou jako digitální, vůbec pro mě nefungují. Jako člověk, já si prostě, když jsou obrovský, tak jako vůbec z nich jako nic nevyzařuje. Takže prostě no, takže jenom palec nahoru, že prostě, Spider-man. Ano, že Marvel pořád si myslím, že je jako někde úplně jinde než DC. No a co se týče Oscarových filmů, tak já pořád budu mít jako určitý výhrady k tomu, co je nominovaný. Dneska bych teda řekla třeba dva, aby jsme se tak jako rozdělili. Minari je vlastně ten film, který teďka tam do toho dodal ještě tu vlastně jako asijsko-americkou notu, protože se vlastně je od tvůrců, který mají korejský kořeny nebo se narodili v Koreji a vypráví o dvou vlastně takým o korejský rodině, která je v Americe a snaží se tam prostě nějak splnit ten svůj americký sen. A myslím, že ta první polovina, která jenom tak jako sleduje, jak oni se přistěhují do nějaký maringotky někde, kde prostě chtějí udělat farmu, ten otec teda, protože tam je taková jako zajímavá metafora, že oni si vydělávají na živobyt tím, že pracují v nějaký jako slepičárně, kde rozlišují kuřátka, jestli jsou to slepice nebo kohouti a ty kohouty prostě v podstatě dávají jako do spaloven. A tenhle ten motiv toho jako otce, který má pocit, že když že prostě musí být užitečný nějak v té rodině a někdy prostě máš moc tu tunelové vidění, aby prostě fakt si šel za tím cílem, i když třeba té rodině to úplně jako nevyhovuje, tak to si myslím, že tam je docela silný. A ten film fakt je takový jako příjemný, hezky natočený, tak jako poeticky, prostě dobrý herci, jako velmi přirozený, třeba hlavně teda z těch dvou dětí spíš jako ten mladší kluk, na kterýho je důraz, který se tam pak zbližuje prostě s korejskou babičkou, kterou nikdy neviděl, která za nima přijede a která je fakt taky zase taková docela svérázná babi, která má prostě svý jako zvyky. A tenhle ten rodinej jako vykreslení té rodiny si myslím, že tam fakt jako působí hezky a je to takový prostě hořkosladký a taky tragikomický. Ale pak v té druhé polovině hlavně, nebo dá se říct poslední třetině, ty tvůrci jako mají pocit, jako že najednou tam musí dát nějaký příběh a nějaký drama a musí něco jako uzavřít.
a to tam působí prostě fakt jako dost násilně, aby se to pak stane nějaký jako nehoda, která fakt tam působí úplně jako divně, ještě ten chlapeček je jako nemocnej, takže se tam s tím nějak jako pracuje a najednou fakt to je takový to, jako kdyby jsme tam najednou potřebovali mít drama a vlastně v tom mě ten konec jako zklamal, ale dávám tomu palec nahoru. Myslím, že to je fakt jako prostě jaký jako příjemný film. Na rozdíl třeba od toho druhého, který bych řekla a který je nominovaný taky na 6 Oscarů a ten se jmenuje v překladu by to bylo Jidáš a Černý mesiáš. Jako podivu je koupený do české distribuce, jestli tam bude opravdu dorazí, tak jako kdo ví. Já si úplně teda nemyslím, ale ten film se vlastně za nějaký životopisný drama o Fredu Hamptonovi, což byl jeden z vůdců Černých panterů v 60. letech v Chicagu. A my vlastně Freda Hamptona jakoby známe už jako vedlejší postavu z Chicagského tribunálu od Sorkina. A tohle se vlastně zaměřuje už jenom na něj a je druhou hlavní postavou, i když paradoxně, nebo jako mi přišlo docela vtipný, že jak Daniel Kaluuya, který hraje toho Freda Hamptona, tak Lakeith Stanfield, který hraje vlastně informátora, který byl nasazený FBI do mezi ty pantery a který toho Hampton zradil. Tak když to jsou obě titulní postavy, tak vlastně oba ty herci jsou nominovaný na Oscara na vedlejší roli, takže tam vlastně jako teoreticky jako oficiálně není hlavní postava. Nicméně ten film si myslím, že by byl ještě lepší pro mě, kdyby se víc soustředil na tu postavu toho zrádce, který prostě má nějaký ty dilemata, protože on samozřejmě nejdřív přijde k těm Černým panterům, aniž by nějak jako ho zajímali, ale postupně jako podlíhá tomu charizmatu toho vůdce a prostě vlastně tam přesně je takový ten jidáško-žížský vztah prostě toho tý jako lásky a nějaký tý zrady a všeho, což prostě mi přijde jako, že je mnohem nosnější drama, než vlastně spodovat toho Freda Hamptona, který si myslím, že režisér a asi spoluscenárista Chucka King jako dost obdivuje. Takže vlastně ta jeho postava je sice taková jako zličená, ale on je to prostě takový jako sociální jako marxistický aktivista, což a to pak jako vede k tomu, že pro mě ten film byl taková trošku jako historická přednáška. Fakt jako detailní. I všech nějakých jako těch jeho jeho poměrně jako krátký prostě politický dráhy, ve kterých jsem se potom jako v druhý půl se fakt jako hodně ztratila a vlastně by mi přišlo jako univerzálnější. Mě by se z toho udělal fakt nějaký jako polpsychologický drama, thriller trošku, co se týče těch jako vztahů mezi těma dvěma, no. A nesoustředil se tolik na toho Hamptona, takže s tím já taky jako mám trošku problém, ale palec nahoru mírnej tomu dám, jako pořád si myslím, že to je zajímavý film, který vlastně z těch tří filmů od černovských tvůrců, který tam jako hodně vlastně tematizujou nějakou jako jak vztah nebo vůbec prostě fungování jako černovské komunity v Americe plný prostě nepřátelské bílé většiny, tak já si myslím si, že já bych si zrovna tenhle ten z těch tří jako vybrala, ale tenhle vlastně na těch Oscarech jako to rezonoval zatím nejvíc a pravděpodobně Daniel Kaluuya vyhraje Oscara za tu vedlejší roli. Dva Oscarové filmy tedy, Minari a Jidáš a Černý mesiáš a oba dva palce nahoru. A ještě si chtěla něco krátce jenom k online portugalskému festivalu Beast, protože jsi zmiňovala, že se v něm objevují české filmy. Ano, já jsem jenom chtěla upozornit, jako, že teda ty online menší festivaly fungují samozřejmě všude možně. Takže včera začal v Portugalsku online festival, který se jmenuje Beast a který se soustředí na filmy vlastně ze východní a střední Evropy. A on tam bude ukazovat i nějaký jako krátký český film, jako Shit Happens, pak tam budou taky služebníci. A musíte se teda podívat spíš na jejich web, ale oni slibují, že vlastně některé ty věci, ten festival sám o sobě trvá jenom do konce týdne, ale prostě pak někde až do června tam budou i nějaké zase talky a prostě nějaký workshopy nebo něco. Workshopy asi spíš nebudou úplně přístupný, ale že některé věci nebudou geoblokovaný. A budou k tomu i třeba fakt nějaký jako rozhovory s filmařema, který prostě taky nebudou geoblokovaný a budou třeba v jejich webu dostupný až do června, takže pokud vás tohle zajímá, nebo už jako informace, že ten český film občas někoho zajímá i takhle mimo Česko, i v dnešní době, že prostě furt něco existuje, tak jenom Beast normálně Beast a můžete si to vygooglit. Beastfilm.pt je jejich web.
No a ještě k tomu doplníme z toho online světa taky svět divadla, protože tam se taky dějou velmi zajímavé věci. Můžete najít spoustu ať už záznamů nebo speciálních projektů, které byly udělány pro divadlo, nebo úplně speciální věci, které dělají divadelníci a nepatří nebo ani nebyly vymyšlené pro Prkna. A teďko také dneškem vlastně to bylo ohlášené a příští týden by to mělo startovat, tak je nový projekt pražských divadel za podpory magistrátu, což je vlastně možnost se dívat na divadelní představení skrze virtuální realitu, přes brýle virtuální reality. A musím říct, že já jsem si to vyzkoušel s představením Hamleti z divadla Na zábradlí a ten prvotní okamžik, kdy si nasadíte ty brýle, nasadíte si sluchátka, nebo případně to posloucháte z toho repráčku, ale to není tak dobrý, to je lepší si nasadit ještě ty sluchátka, které si připojíte k těm brýlím. A proti vám na půl metru stojí pan, nebo sedí vlastně pan Čtvrtníček a začne mluvit a mluvit na vás. A teď se kolem vás začne točit, protože vy sedíte uprostřed té místnosti a teď tam začne přibývat mnoho dalších postav a také se kolem vás točí a vy vlastně nevíte, na koho máte upřít tu pozornost. Tak je to teda zážitek opravdu ještě víc než z první řady. Je to opravdu jako kdyby člověk jako sám na jedné židli seděl a kolem něho prostě jako kroužili a létali hlášky, věty a herci. A je to teda unikátní. Musím říct, že ten zážitek je jedinečný a fyzicky náročný. A je pro někoho možná i s kinedrillem, ale když a s přestávkama se to rozhodně hodí, ale zatím to bylo jenom jedno představení, které jsem měl možnost vidět. Plánují se samozřejmě další z různých divadel. Moc se těším třeba na představení Perníkové chaloupky z divadla Minor, takže to si myslím, že bude výborné, protože děti, když jsem to vyzkoušel na svých dvou dětech, tak ty to chytlo okamžitě a bylo to úplně jedno, že to bylo představení Hamleti, které není zrovna úplně pro děti a které opravdu obsahuje spoustu myšlenek, které ty děti vlastně ani nezajímaly, ale fascinovaly ten svět divadla, který byl jim hrozně nablízko a hrozně tam těma rukama furt po těch hercích hrabali. Takže dobrý, tohle to si myslím, jako, že je cesta, kudy se vydat, alespoň minimálně v této situaci, ale vlastně i po té, co divadla už budou otevřená. To zní jako hodně zajímavě, já teda se obávám, že já bych byla ten člověk, který by na to potřeboval kinedrill. A můžeš jenom, kde teda jako to vybavení těch brýlí, to musíš mít doma, nebo to se někam... To vybavení se normálně bude jako kupovat, to se bude normálně objednávat a znamená to, že člověk si vlastně vybere to představení, které je k dispozici, zatím budou ta představení přibývat a postupně vlastně si vždycky řekne, které představení chce vidět a prostě vyzvedne si ty brýle. A má to na jeden večer. No, uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Myslím si, že i samotní tvůrci divadelních představení budou muset přemýšlet nad tím, jak použít tuto novou technologii, protože to má svoje úskalí. Když se vám tam pohybuje moc herců, tak v tu chvíli vlastně nevíte, na koho máte dávat pozornost. Vlastně přestanete tak trošku poslouchat, že se vlastně kolem sebe točíte a hledáte ten, kdo na vás mluví, nebo ten, kdo dělá něco, co je za vašimi zády. Takže je s tím potřeba asi chvilku ještě pracovat a vykoumat to, ale už jenom ten samotný fakt, že se všichni snaží vlastně přiblížit divadlo i za této situace a možná mu otevřít nějaké další možnosti a další spektrum i pro to období, kdy divadla budou otevřená, je prostě skvělý. A skutečně těch možností, jak se s tím hrát, opravdu bude jako neuvěřitelně moc. Tak jo, tak myslím, že divadlem můžeme ten dnešní jako klasickou část odvážných palců můžeme uzavřít. Ivčo, díky moc. Odvážné palce.